že no, tak prosím tě, buď tak hodnej, jo. Takový to pravý hostitel. No. Myslím, že nejčetřím, je? Tady se nese jedna snídaně. Vonia. No. No, máš nový. Pino! Tak ušička bude zpět, tak to jsme do proudí. Víš co, kam? Samé to, že? Tak. No, dobrý. Já jsem novou ne. Já jsem říkal, Tak. průd odplavím. Tak ono se to drží. Krásně. Dobrý. To je ono, krásná práce. Tak, dáme to bez mašličky jen tak? No. Teda asi jo, že jo, na tohle to by těžko šlo. Máme to tak. Mě už to nepřišla. Jo, to vidím, krásná práce. No jo, tak to je důležitý, že jsme to zvládli. Zkoušel jsem Mě včera večer v roce dalšího zazvonil, zbytku ledů tam notil. A přijazdal nerovita, děvčet poborná jelita. Za tu malou slunničku, jí třeba mrtvičku. Nemáte-li mrtvičku, kryjte mě štábrlí. Ale mě se včera líbil, jak zpíval o tom Marcelovi. No to bylo teda. Co to má? No. To je ale na deštičku. Víte, že tam se zloubajte, No, jo? to si právě. No, dobrý. Ty to taky. To je osvědčený. No. Tak byste hrál tak jenom jeden den, tak nemůžete. Počkej, hned, ještě chvíli. Jste tady před čtyřem nebyl. No, jsem se dusil ve studiu. Aha. Tak co, dobrý kluci? A teď nic, já ti to donesu logále. Já máš tam chlebičky, cukroví, tak si něco vem. Hele, už jsem budil. No, pojď tadyhle vedle Petra, ty sedni. Můžu to hrát něčím víc? Pojď, já ti dám sekanou. Co ne? Tak co si dáš, tak pivo si dáš? Pivo tě natočím. Nemáte-li petličku, dejte nám štámprlí. No. Nemáte-li petličku, dejte nám štámprlí. Ale ono se mu moc nechtělo, ale ten Robert tady stál až teda nechci, jo. A jak ten kluk se dostal na to pole doma, to jde byl tak pořádný. No zkrývá zadíčky a plameny svíčky na houbílej houbic, nebo je čas. Tak odpůl ten první den sáčelý krví, ani pouťovou panenku nezanechal. Tak otevři oči, ty uspěchaná, dámo plakaná. Otevři oči, ta houba noc skončí a mír je mezi nás. Kusy ovekní šaty, i řetízek zlatý, a umí se pojedeme na karneval. A na bílou kůži ti napíšu tuží, která musí byla a zůstává dál. Tak otevři oči, ty uspěchaná, dámo uplakaná. Otevři oči,
Každému jo. Ne, dohromady vzali stekanou salátu
jednou tady se tu hrají a to jim padalo problémy a všude, jo. Pak jim teda vypasoval belík, na lepší to čistek. A říkali, že musel brát to belit jak posledně. O to Indra povedal, že vystrčil mezi posteli. On si ho tam dal sám. Kdyby tady byla taková panenka, která by mě chtěla, syna vychovávala, si to panou byla. Která by mě chtěla, syna vychovávala, si to panou byla. Panošek, to nepočte. Kdybych já ti měla syna vychováti, si to panou vidí. Kdybych já ti měla syna vychováti, si to panou vidí. Kdyby si mě musel víš udělat, do dřeva nedíti. Kdyby si mě musel chodit udělat, do dřeva nedíti. Kdybych já ti musel chodit udělat, do dřeva míti. Kdybys mě musela košilečku šíti, bez jahel a nití. Kdybys mě musela košilečku šíti, bez jahel a nití. Kdybych já ti měla košilečku šíti, bez jahel a nití. Kdybych já ti měla košilečku šíti, bez jahel a nití. Kdyby si mě musel žebřík udělat, až nebeské výši. Kdyby si mě musel žebřík udělat, až nebeské výši. Kdybych já ti musel žebřík udělat, až k nebeské výši. Kdybych já ti musel žebřík, lezli bychom spolu, spadli bychom dolů, byl by konec všemu. Lezli bychom spolu, spadli bychom dolů, byl by konec všemu. Berte pozor, nepočejte, Kdyby tady byla taková občanka, která by mě chtěla. Ježišmarja. Jeden. Jo? Aby šel bože, Tak já nebudu vstávat. A ty to ještě neviděl, víš? ale já viděl, no krásný. Ani se na něj nepřijde podívat.